Přeji krásný den, moje jméno je Martin Gabko a já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video bude další video ze série My recenze, kde si představíme výrobek, který podle názvu videa už můžete vědět a jedná se o My Syrup. Nevím, jestli to znáte, možná to znáte, hodně lidí o tom už možná slyšelo a jedná se o produkty, kterými si můžete ochutit snídani a jakékoliv libovolné jídlo, například jako to dělám já jogurt, pokud si dám jogurt, tak si ho dávám s tím letím, jelikož je pak čokoládový. Mám tady čokoládovou příchuť a výhodu tohle slazení má, že je bez tuku, bez kalorií a bez cukru. Takže se dá skvěle využít na jakékoliv snídaně, pochoutky, pokrmy, pokud jste třeba v dietě nebo jste třeba i v objemu, ale nemáte rádi sladit cukrem, tak tohle je výborná volba, pokud si chcete ochutit vaše pochutiny. OK, z čeho je to složený? To si asi nemusíme říkat, jako vždycky vám to ukážu tady. Tady budete mít obrázek se složením, s kalorickýma hodnotama a tak dále. Takže tady to vidíte. A my si řekneme něco o tom, jak to chutná. Ochutnám to na prst, ruce mám umytý, takže v pohodě, nemusíte se bát. Ochutnáme, jak to koštuje. Nebudu vám lhát. Je tam tedy trochu cítit nějaká ta chemie a že to není úplně něco extra zdravýho, ale furt si myslím, že je to zdravější než cukr, na čem se asi myslím shodneme. A na to, že to je bez cukru, bez tuku a bez jakýchkoliv kalorií a tak dále, tak to chutná skvěle. Dal bych tomu tak 7 z 10. 7 z 10 bych tomu dal na příchuť a my se teďko podíváme, v jakých dostupných příchutích to máme. Takže vyčaroval jsem si telefon a ukážeme si teda ty příchutě. Já mám teda čokoládovou příchuť a dostupné příchutě jsou ananas kokos, jablko a skořice, borůvka, butterscotch, to nevím, co znamená, kafe, čokoláda, jahoda, javorový syrup, citron, malina, směs ovoce, vanilka a zlatý syrup. Cenově se to pohybuje 169 korun za... Kolik to máme? Kolik toho je? Moment, si to najdu. Za 400 ml a na to ochucení stačí, myslím si, že málo, pokud si uděláte lívance, zlehka si tím ty lívance pokapete, máte super snídaní, zdravou. Samozřejmě můžete si koupit i lívance od MyProtein, který taky samozřejmě vyrábějí, jsou tam palačinky, lívance a další takovýhle zdravý věci. Jinak nevím, co víc bych tomu řekl, já sám to teď momentálně užívám v dietě, jelikož ty chutě na to sladký jsou a nebudu říkat, že nemám rád sladký, protože bych vám hal a to já nedělám, takže chuť na sladký mám a tímhletím je zaručeně zaženu. Rád si udělám nějakou tu sladkou snídaní, třeba ovesní vločky se tím dají nádherně ochutit, samozřejmě se můžete ochutit i proteinem, ale pokud si navrch ještě dáte takovouhle čokoládovou bombu, tak je to úplně super a víte, že tím nic nepokazíte. Nezapomeňte se podívat do popisku videa, kde najdete odkaz na My Syrup, najdete tam slevy, kupony a momentální výprodej u MyProtein. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Samozřejmě můžete napsat do komentářů, jaký s tím máte zkušenosti, jestli jste to vyzkoušeli. Co by vás po případě ještě zajímalo, já vám na ty komentáře odpovím. A třeba nějaké zlepšení do dalších videí. Moje jméno je Martin Gabko, mějte se krásně, ahoj. The sounds are blended together to achieve a new dimension in sound impossible to obtain in a monaural recording.